Guten Abend, dobrý večer, dobrý večer. Jak za mnou vidíte, jsem v loutkovém divadle v Praze. A moc mě mrzí, že nejsem s váma, protože připravujeme novou sezónu. Rád bych tímto osobně poděkoval pořadatelům, že film Havel zařadili do festivalové přehlídky. Nesnad proto, že jsem na filmu pracoval, to určitě ne, ale protože je nutné třeba formou hraného filmu Václava Havla a především jeho odkaz stále připomínat. Děkuji za režiséra a producenta Slávka Horáka a vlastně za celý štáb za udělenou cenu. V přípravě bylo náročné naplánovat připravit interiéry a exteriéry v časové posloupnosti od roku 1968 až do roku 1989, ve kterých se film odehrává. Vše se totiž natáčelo v reálných prostorech, ovšem ne chronologicky. Takže jsme například některé byty malovali a dresovali i třikrát za dva dny v pátém patře secesního domu bez výtahu. To ale patří k naší práci. Bylo to sice práce těžká, ale díky tomu, že u nás bylo báječně postaráno, měli jsme skvostný catering, to bych vám přál. A díky milumilovné povaze režiséra Horáka, který nás nikdy nezapomněl pochválit. To byla práce hezká. A co potřebují filmaři? Vlídné zacházení, pochválit a především nakrmit. A vaše ocenění je doufám důkazem, že naše práce nebyla marná. Takže vážení, velké díky porotě, velké díky pořadatelům a ať žije NEISSE Film Festival, protože je smysluplný. A ať žije především odkaz Václava Havla. Hezký večer, hezký večer, guten Abend.